Ahoj všem, všem přeju dobré ráno. Jsou 3 hodiny ranní a já jsem absolutně natěšený na svoje první putování po stezce Českem. Je to nějaký druhý úsek. Tenhle úsek začíná v Kraslicích, potom vede přes Přebus do Horní Blatník, kde pravděpodobně budu spát, ale uvidíme, jak to bude. A vlastně končí to druhý den v Božím daru. Uvidíme, co cesta přinese, protože přece jenom je to moje první spaní v přírodě. Tak uvidíme. Za chviličku mi jede z Holešovic vlak. České dráhy pojedu přes Ústí, Karlovy Vary a v Sokolově mám plus minus půl hodinky na přestup na GV Train, který mi hodí do Sokolova. No, tak uvidíme. Uvidíme, jak to půjde a až tam budu, tak se vám ozvu. Tak jsem úplně zapomněl točit cestu do Kraslic. A Kraslice, hezký, malý, příjemný městečko, kde jsem si zašel do infocentra koupit nálepky, dát do deníku samolepku, teda razítko, a šel jsem na kopec. Já jsem si vlastně přidal tuhletu stezku, na kterou se teď vydám, a tady je možnost vybrat si nějakou trasu, já jsem si vybral červenou a uvidíme, jak to bude značený a tak dále. Jinak je na cestě spoustu pramenů a pomníků, já bych měl jít jenom okolo jednoho pramene a uvidíme, jestli si budu moct natočit vodu. Říkám, je tady zřícenina, takže si udělám hezkou procházku, že to prostě trošku změním. No a Matý počervený. Jenomže červená tady není. Je tady jenom zelená a ta pak vede jinudy. A já už jsem si musel poradit sám, takže jsem šel po cestičce. Mapa samozřejmě ukazuje, že jsem po jinde, což nebyla pravda. Ale pak už ta mapa nedávala smysl. O jo, jsem si zašel. No a potom, co jsem si zašel, jsem si nějak musel dostat na kopec. Žádná cesta. A jako fakt šplhání, že nedoporučuju. Vedl jsem 10 cest, já musel vybrat tu nejhorší, ale jak se říká, když je cesta dlouhá, klikatá, vemte to napřímo, oni si s tím plíce nějak poradí. No, to není moc vidět, ale je to docela štreka. A jde se dál. Tak jsem právě došel ke Kraslickému hradu, přičemž tady je skalní jeskyně. A cestou jsem si všiml, že by tady měl být někde vstup na ferátu. A já doufám, že to není někde přede mnou, protože kdyby se musel vracet, tak je po mně. Jinak tady by se dalo i spát, když na to přijde. Tak jsem se vyšla na hradiště. Říkám, když už jsem tady, tak si vyjdu až nahoru. A jsem vlastně na nejvyšším bodě tohohle kopcu. A rozhled tady je nic moc, ale cestou sem je to moc pěkný. A rozhled jako okolo je dobrý, ale cestou, ne moc ze zhora. Ale určitě stojí za to si sem dojít, když už jde člověk tudma. Místy tady na mě čekají takovýhle nástrahy, což je velmi příjemný, když máte na zádech 8 kilo. Tak ono nestačí, že jsem se poškrabal o strom, který jsem se snažil překročit. Oni údajně jsou ještě loupežníci. Výborně. Já miluji prameny a právě jsem jeden našel
ale jsem z toho trošku smutný, protože nevypadá moc svábně. Jmenuje se hudební pramen neboli muzikele, ale vypadá to jako brutální žumpa, což jako si nejsem jistý, jestli by to můj filtr na vodu zvládnul. Každopádně jdeme dál. A loupežník mě na mé cestě potkal. Mile. No, konečně jsem došel na cestu k místnímu hřbitovu. A konečně značeno. Zaplať pán Bůh. A hle, právě se nacházím na stým kilometru stezky Českem od západu k východu. Mám z toho radost, byť jsem sice teda na začátku, protože jsem si to rozetapoval dle k obrazu k svému, ale je to strašně pěkný, mám z toho fakt radost. Konečně jsem se sem dostal. S mírným zpožděním jsem dorazil nahoru na Poblavu a tady si někdy přepnu, něco pojím, napiju se, opravím si nohu, půjde-li to a no, podíval bych se na mapu, kde se dá sehnat nějaký nejbližší zdroj vody. Já jsem skromný, já snesu lecos s filtrem, ale tam to byla vážně žumpa. No, tady Blyberg. Hallo, Blyberg. Willkommen hier. No, tak se podíváme a hned zase půjdeme. Přijdeme jako škoda, že je to zavřený. Protože si myslím, že to je pěkný místo. Je to na stezce. Takže jako by to mohlo někomu hodit nějakou korunu, ale moje to není, já nerozhoduju. Tak. No, nahoře bylo sice zavřeno, když jsem něco posvačil. Mám zadek celý od smůly, protože jsem si sednul zrovna na nejnevýhodnější místo, takže úplně v čudu. Tady za mnou mě obtěžuje nějaký hovado. Ale dole, když se jdete, tak je tady stánek, jmenuje se to Bar Iglu. A je to infocentrum a myslím si, že občas tady něco seženete, otvírací dobu, ale zjišťovat nebudu. Teď je zavříno, protože jsem tady, jo. A teď z jiného soudku. Tohle je třeba takový hezký místo. Je to nějaký bývalý dům. A pak tady prostě najdete tohle. Někdo si tady udělal party. A to prostě nechápu. A ty piva prostě nejsou vypitý, ale je vidět, že už tady leží roky. Nechci do toho šáhat, jinak bych se podíval, kdy prošli. Ale je to prostě ekelhaft. A opět to nechápu, proč prostě někdo musí dělat takový bordel. A tamhle vidím nějaký talíř. A pan tady s těkovým tím pípacím tím hledá nějaký poklad. Nějaký porcelán místní. Zajímavý. A teď krásné místo, na které jsem se těšil dlouho.
Tak je tady bifurkace. Je to moc pěkný tady. A jako vím, co bych tomu řekl, ale asi bude jednodušší, když si pauznete video a sami si to přečtete. To jde samo. A jdeme filtrovat, počku 400 ml. Já tady nebudu ještě zítra. Už to fajruje. No. Tak uvidíme, za chvilku by se to mělo ohřát, pak tam nasypu polívku a budu mít jídlo. Dnešní oběd je vytaná hřídková, přičemž vodu máme uvařenou. Tak tam nasypu 400 ml. Na dvě ty polívky. Teď mám pořádný oběd teplej. Mňam. A páč pečivo nemám, tak jsem chtěl zkusit tyhle ty hlavlík trvanlivé tyčinky pikant. A musím říct, že jsou úplně totálně dokonalý, takže si je budu kupovat i domů jen tak prostě. Nikdy jsem to neměl, jsou fakt super. Zmizelo to ve mně jako nic. A teď už jenom umýt nádobí a jdeme. No a teď pitlama nevypadá. Tak mě čeká pěkný krpál. Táhlej a nechutný. Tak právě jsem prošel Rolavu a nyní se chystám do Přebuze. I když je to trošku odbočka od mých původních plánů, tak to má svůj důvod a to si brzy ukážeme. Tak jsem dorazil na místo a je to tato úžasná lednička, kde můžete nechávat vzkazy a můžete si tady vzít cokoliv a normálně za to dáte nějaký cash. Buď cash, anebo platíte QR kódem, což je super. Tak tohle jsem nečekal teda, ok. A tady si dokonce můžete uvařit čaj nebo kafe, takže úplně bomba. Dodal jsem si kafčo, teplý nešlo, protože nešla zrovna konvice, ale dal jsem si takový to studený v té krabici, jako od džusíku. Dal jsem si Bebe takový sušenky mysli, což bylo super, a domácí muffin, což mě překvapilo a byl fakt jako skvělej. Já jsem se bál, že to bude chutnat jako bábovka, já tyhle ty věci jako nerad. Jako bábovku a tak. Ale ne, bylo to úplně výborný, bylo to vláčný, bylo to super, že jsem si to nemohl vynachválit. No a pak jsem si vzal ještě na cestu na ráno kapsičku od Hello, jablkovo-malinovou. Myslím si, že se bude hodit. A jednoho birela na alko na večer, no. Takže tak. A teď si jdu. A přemýšlím. A stále víc pocituju, že trpím samomluvou. Ale... co víc si přát? Jsem spokojený, jsem šťastný. A je vlastně hezky. Tak a jsme na konci videa, ale nemusíte se bát, není to úplný konec, je to jenom rozdělený na dvě části, aby vás to úplně nenudilo a aby se mi to sem všechno pěkně vešlo. Každopádně vám chci říct, že budu moc rád, když mě podpoříte na Patreonu, na čiž odkaz najdete v popisku, nebo když mě dáte like a odběr, protože to pro mě bude úplně největší náboj a budu rád pokračovat dál. Takže se těším u dalšího videa.